Dobrý den. Moje jméno je Michal Kuba a vítám vás u našeho dalšího online školení k programu Profil Designer. Hlavní témou dnešního školení jsou vylepšení a novinky v aktuální verzi programu, která vyšla právě minulý měsíc. Ukážeme si v průběhu dnešního školení nové způsoby nebo možnosti zatěžování v modulu podlahový nosník, zobrazení podporových reakcí v jednotlivých návrhových modulech, vylepšené zadávání bodových zatížení, prakticky ve všech modulech, kde bodové zatížení je dostupné, a pak si ukážeme nějaké drobné, ale neméně důležité vylepšení v rámci celého programu. Já začnu teda první témou a to je návrh podlahového nosníku a novinky v jeho zatížení. Jako příklad uvedu situaci, kdy navrhuju podlahové nosníky ve stavěném patru, které je zatížené právě regálama a nějakýma uličkama mezi těma regály. Já jsem si dovolil právě tuhletu situaci už nějakým způsobem namodelovat. A otevřu si právě příslušný návrh, kde navrhuju podlahový nosník na rozpětí 5 metrů. Jelikož bodové síly už byly v podlahovém nosníku dodány právě v minulosti, tak já už jsem si dovolil zadat do příslušných míst, kde ten regál je umístěn, právě zatížení od těch regálů. Z plochy regálu a z užitného zatížení mi vyšly jednotlivé bodové zatížení na 2,8 respektive 5,6 km do těch patřičných pozicí. A teďka ale potřebuju právě navrhnout to zatížení mezi těma uličkama. Já jsem si jako užitné zatížení tady v programu nastavil právě hodnotu 0 kN na metr čtvereční, protože užitné zatížení od regálu přenáším pomocí bodových sil a teďka chci zadat právě částečně spojité zatížení do míst těch uliček. Zadávání je podobné právě těm bodovým silám, takže si zadám pozici, respektive začátek toho prvního zatížení od počátku nosníku, to je 0 mm, vzdálenost po tu první bodovou sílu, to je 500 mm a hodnotu užitného zatížení, která v té uličce byla stanovena na 2 kN na metr čtvereční. Teďka potřebuju zadat právě zatížení mezi těma dvěma regálama, takže já jako počátek toho dalšího zatížení potřebuju zadat tu další bodovou sílu, která je ve vzdálenosti 1500 mm. Vždy zadávám právě tu bodovou sílu, respektive to spojité zatížení vždy od toho předešlého důležitého bodu. Tak teďka vzdálenost, respektive šířka toho zatížení je 1 metr a hodnota zatížení je 2 kN. Teďka potřebuju zadat právě zatížení částečně spojité na konec toho nosníku. K tomu nepotřebuju to zadávat odznovu, já můžu využít tady novou funkcionalitu, a to je kopírovat zatížení, takže si nakopíruju tu poslední zatížení a vidím, že ono mi začíná právě v tom bodě, kde chci, ale končí mimo můj nosník, takže ho potřebuju zkrátit na toho půl metru. Tímto způsobem si já dokážu zadat částečné spojité zatížení na nosníku. Tady se přesunu k bodovým zatížením, takže se mi zvýrazní bodové zatížení. Mám zadané bodové síly od regálu a taky částečně spojité zatížení od těch uliček mezi regály. Zatížení mám zadané, spustím si výpočet, podlahový nosník a vidím, že mi vyhovuje profil 302 M20. Samozřejmě možné by bylo navrhnout, vlastně obejít tady to částečně spojité zatížení a navrhnout to na stranu bezpečnou, kde budu uvažovat to plošné spojité zatížení těch 2 kN, jako kdyby po celé délce ty stropnice, tak jednoduše tam zadám
zadám hodnotu zatížení, spustím výpočet a vidím, že ten nosník, který mi v předchozím případě vycházel v pořádku, tak teďka už je využitý na 119% na mezní stav použitelnosti a na mezní stav únosnosti na 104%. Takže tady vidím, že já sice dokážu to navrhnout jako kdyby zjednodušeně pomocí plošného zatížení, ale ty částečně spojité zatížení mi dokážou jako pomoc právě v situacích, kdy já nemám plošné zatížení po celém nosníku a dokážu takto vlastně navrhovat víc efektivněji. Další novinkou v podlahovém nosníku je možnost zadání normálové síly na nosník. Vlastně zadání je stejné jak u ostatních zatížení, respektive v ostatních modulech. Já si pouze zadám hodnotu návrhové normálové síly, která je pak vlastně připočítaná v každé kombinaci zatížení vlastně touto hodnotou, třeba těch 10 nebo 15 kN podle toho, co si zadám. Je to už návrhová hodnota a můžu takhle právě ten modul využít i na situace, kde potřebuji do podlahového nosníku nebo do jiných nosníků vložit svou normálovou sílu. Takhle. Tohle to byla část, která se týkala podlahového nosníku a zatížení v podlahovém nosníku. Když přejdu dál, tak další novinkou jsou podporové reakce. My jsme nyní do veškerých, jako do většiny modulů právě dodali možnost zobrazení podporových reakcí na navrhovaných vaznicích nebo výměnách nebo podlahových nosnicích. Dodali jsme do modulu nové schematické obrázky se zadanýma, vlastně, respektive s dodanýma s označením podpor a po výpočtu v statickém výstupu je nyní možné zobrazit právě přehlednou tabulku s jednotlivými reakcemi. Já když si otevřu opět profil Form Designera, mám tady nasimulovaný takový jednoduchý základní projekt. Vybral jsem si systém HEP, který si dokážu teďka spočítat a po výpočtu ve výstupu mám nyní možnost právě pomocí tlačítka nastavení mám tady možnost zobrazení reakcí ve výstupu. Jako výchozí nastavení je výstup bez reakcí, takže výstup bude vypadat úplně stejně jako doteď. A mám tady další dvě možnosti, a to zobrazení extrémních reakcí nebo podrobných. A v situaci, kdy já si zobrazím pouze extrémní podporové reakce, tak se mi zobrazí taková krátká tabulka s číslem podpory, takže podpora číslo 1 je krajní, podpora číslo 2 první vnitřní a pak podpora číslo 3, která se týká právě už těch dalších podpor. A v situaci, kdy já si právě vyberu extrémní reakce, tak se mi zobrazí pouze 2 řádky a to je maximální výpočtová reakce od nejhorší tíhové a nejhorší vztlakové kombinace. A v situaci, kdy si chci zobrazit právě ty reakce nějak podrobněji, tak mám tady možnost zobrazit reakce podrobné a teďka se mi do tabulky doplní právě zatížení pro každou podporová reakce v každé ty podpoře od jednotlivých zatěžovacích stavů v charakteristických hodnotách. Já mám tady vlastně veškeré zatěžovací stavy od vlastní tíhy, stále dodatečné, užitné a klimatické zatížení. Já takhle můžu tohleto zatížení použít právě si tyhle reakce použít do statického modelu vlastně primární konstrukce, nebo často slouží právě tyhle reakce k navrhování kotev, zejména u betonových konstrukcí, kde nám na betonovém rámu uložené naše vaznice a je potřeba navrhnout kotvení a k tomuto právě dokážu použít tu minimální, respektive nejhorší hodnotu reakce od vztlakové situace.
Když pak se podívám na ostatní systémy, tak máme vlastně v tom základním zadání máme zjednodušené ty podporové reakce, takže u systému prostého nosníku mám tady vlastně reakce jsou stejné na obou stranách a pak v systému Sleeved mám tady reakci na dvoupolovém spojitém nosníku, takže když si je zobrazím, tak mám tady reakci vlastně jedna, to je ta krajní a pak reakci v podpoře číslo 2, to je ta vnitřní. U systému HEP a MATLAB pak mám ty reakce 3, kde mám vlastně zobrazené, tak jak jsem předtím ukázal, první, druhou a pak ty zbylé, které jsou, jako vždy se zobrazuje ta nejhorší z těch dalších reakcí. V situaci tohle se týkalo základního zadání. V momentě, kdy já mám v rozšířeném zadání třeba sněhovou návěň nebo nějakou bodovou sílu, tak už se na pozadí programu Profil Form Designer právě používá MKP model a teďka právě já mám na obrázku tady zobrazených těch reakcí víc. My jsme ale pro zjednodušení právě zobrazujeme exaktně vždy první reakci, druhou reakci a pak nejhorší ze všech těch zbylých polí na tom nosníku. To znamená, že mně může v situaci třeba pro tlakovou situaci vzniknout nejhorší reakce v podpoře číslo 3, pro tlakovou pak v podpoře číslo 4. Bude to všechno prakticky v jednom tom sloupci další, takže mám tady zobrazené právě ty nejhorší reakce, pomocí kterých já dokážu pak navrhovat dál. Tyhle ty podporové reakce vlastně byly dodané do veškerých vaznicových modulů, do modulu výměn, do modulu fasád a do modulu pro navrhování konstrukcí pater. Já teďka, když si jenom otevřu další modul, a to výměny, tak na tomto modelu si ukážeme, jak se dají tyhle reakce využít s dalším rozšířením, s dalším vylepšením, který jsme přidali do našeho softwaru, a to je právě nové zadávání bodových zatížení. Já mám situaci, kdy pomocí výměn potřebuju navrhnout přenést zatížení do průběžné vaznice spojité. K tomuto dokážu právě použít kombinaci modulu výměny a našeho vaznicového modulu. Takže já mám tady situaci, kdy já si dokážu nasimulovat patřičnou výměnu v modulu výměny a potřebuju právě těma výměnama zatížit nějakou průběžnou vaznici, kterou navrhuju ve vaznicovém modulu. A pro tento návrh budu potřebovat právě dvě vnitřní reakce ve vnitřních uzlech, které si dokážu zobrazit právě ve výstupu, v statickém výstupu z programu. Jak když si otevřu program Profil Form Designer, pro návrh výměn, ty konkrétní výměny bych použil právě modul výměny, našel by si z našich vlastně nových šablon, které tam průběžně dodáváme, patřičnou šablonu. Využiju právě k tomu návrhu rozpětí vaznice z toho příkladu, který jsme si ukazovali právě v tom systému HEP. Takže rozpětí mám 6,4 metru, rozteče vaznic 1,5 metru. Tak já si tady zadám právě ty příslušné geometrické hodnoty, 1,5 metru, 1,5 metru a tady 2,2 a 2 metry. Zadal bych si příslušné zatížení, spustil výpočet, který ale nějakou dobu trvá, takže já jsem si dovolil právě tu výměnu mít namodelovanou už na pozadí a zvolil jsem si právě příslušné profily a teďka, když si otevřu statický report a v nastavení bych si nastavil právě to nastavení podrobné, tak se mi tady zobrazí tabulka s jednotlivými podporovými reakcemi. Já potřebuju, jelikož je ta výměna symetrická, tak buď budu zadávat do vaznice právě sloupce J5 a J7 nebo J6 a J8. To je mi vlastně momentálně jedno, jelikož je symetrická a ty hodnoty toho zatížení jsou stejné. A já bych si právě dokázal pomocí jednotlivých zatěžovacích stavů teďka zatížit mou tohletou právě konkrétní linii.
Já mám tady už zadanou tu bodovou sílu v tom vnitřním poli číslo 3, první bodová síla v pozici 2200 mm a teďka bych si zadával do jednotlivých zatěžovacích, do jednotlivých buněk právě hodnoty toho zatížení. Já už jsem tyto hodnoty zatížení si nakopíroval, mám je tady vložené, mám tady vloženou právě tu mou první sílu v pozici 2200 mm a teďka potřebuju zadat tu další sílu, která má ale stejné hodnoty. K tomu znovu použiju tlačítko kopírovat zatížení, takže jsem si nakopíroval tu stejnou bodovou sílu s hodnotou, veškerými charakteristickými hodnotami zatížení v té uzlové podpoře. Dám vzdálenost 2000 mm, protože z té výměny vím, že to je ta vzdálenost, to je respektive vzdálenost toho otvoru, kde pomocí od toho otvoru, kolem kterého musím vynášet zatížení do těch mých navrhovaných vaznic. Vaznici si spočítám a dokážu právě teďka, když se podívám na výsledek, tak mám tady krajní profil 230/18, druhý profil 230/16 a v tom třetím profilu k tomu, aby mi vyhověl, potřebuju právě doplnit minimálně 2 vzpěry, protože kdybych zadal si to výchozí nastavení, které jsem měl a spočítal bych si to zatížení, tak vidím, že to třetí zatěžované pole od ty výměny, od těch bodových reakcí, tak mi nevyhoví. Nevyhoví mi sání na 18%, to už je celkem výrazná hodnota, takže potřebuju do daného pole vložit minimálně 2 vzpěry, aby mi to dané zatížení v tu vaznici pomohli stabilizovat. A tímto systémem, tímto postupem dokážu nasimulovat situaci, kde pomocí modulu výměny si určím právě zatížení od té výměny do průběžné vaznice. V modulu výměny je možné navrhovat vaznice pouze prosté, ale tím, že jsme teďka dodali právě ty charakteristické hodnoty zatížení v těch jednotlivých uzlech a že máme nyní možnost zadávat bodové zatížení v jednom bodě od veškerých zatěžovacích stavů, tak je možno si takhle tu situaci nasimulovat a korektně navrhnout právě i spojité, respektive nějaké složitější situace. Jako další příklad uvedu situaci, kdy jedna strana haly byla šikmá, respektive skosená, takže každý ten rám byl kratší a nám vaznice končily právě na navrhované vaznici, takové okrajové vaznici, do které byla zakotvená ze šikma další vaznice. Na tohleto taky dokážu použít právě nové vylepšené zadávání bodových zatížení, kde já si dokážu právě zadám si vlastně prostý nosník s rozpětím a zadám si veškeré příslušné zatížení a pomocí právě bodových zatížení dokážu do příslušného místa vložit zatížení od každého zatěžovacího stavu. A jak když ukážu ještě jednou obrázek z prezentace, tak vidím, že já jsem si bokem jsem si spočítal právě ty podporové reakce od této krátké vaznice, která měla cca 4,1 metru, byla kotvená právě ve vzdálenosti přibližně 2,3 metru od okraje. Takže jsem si tuto situaci nasimuloval, spočítal si podporové reakce od této vaznice. Samozřejmě je možné na to použít Profil Form Designer, anebo tím, že se jedná o prostý nosník, tak spočítat ručně, zadat zatížení od jednotlivých zatěžovacích stavů. To jsem si zadal, spustím výpočet a dokážu takhleto si navrhnout právě vaznici. Vidím, že teďka ten profil 220/14, který tam vyhovuje u těch ostatních vaznic, které nebyly přitížené právě tohletou zakončenou vaznici, tak můžu já v této situaci použít tady funkcionalitu zdvojeného profilu. To znamená, že se použijí 2 vaznice zasunuté do sebe a vidím, že teďka mi profil vyhovuje na 82,4% v tom daném příslušném místě. Je prakticky jedno v modulu stejná rozpětí, do kterého pole tu bodovou sílu budete zadávat. Já kdybych si ji zadal tady do toho druhého pole,
tak s výpočtem to nic neudělá. Vlastně ta první a ty ostatné vaznice jsou navrhované na to rovnoměrné zatížení a pouze to druhé pole je navrhované s tou bodovou sílou. Kdybych si zadal tady to zatížení právě třeba do každé té vaznice, tak samozřejmě je to zadané do každého pole a můžu to takhle počítat. Mně šlo teďka právě o návrh té jedné konkrétní přitížené vaznice, do které byla kotvená vaznice další. A tímto způsobem my jsme vlastně tohleto zadávání těch bodových sil zjednotili ve všech modulech. To znamená, i v modulu výměny já mám teďka možnost zadávat bodové zatížení a dokážu si do jednotlivých prvků zadat právě bodové síly od všech zatěžovacích stavů do jednoho místa. V minulosti to možné nebylo, tam měl uživatel právě možnost zadat jedno stále, pak jedno užitné zatížení nebo klimatické zatížení, ale nešlo právě simulovat tyhle situace, kdy my kotvíme nějaký prvek do naší vaznice a přináší nám právě veškeré zatížení od každého zatěžovacího stavu. To nyní možné je. Zjednodušili jsme právě taky práci s těma bodovými silama, kde je teďka jednoduché je mezi sebou kopírovat a tím pádem vlastně nemusí člověk jak manuálně ručně zadávat každou jednu hodnotu, protože jde je jednoduše kopírovat. A jako dalším vylepšením, respektive takovou drobnou úpravou, bylo zobrazení spojek ve výstupu programu. Takže já když si teďka otevřu znovu vaznicový modul a spojkový systém, tak po výpočtu nyní uvidím ve výsledkové části právě profil i délku používané spojky v systému Slift a ve výstupu mám zobrazenou tu informaci také. V systému HEB je tato informace dodaná taktéž a mám tady zvlášť profil pro krajní pole a vnitřní a to samé, tu informaci mám i ve statickém reportu. Informaci o spojkách jsme dodali právě i do modulu paždíku, kde teďka vidím použitý profil spojky, respektive rukávu a jeho délku jak pro C, tak pro Z profily. Jako další vylepšením, respektive nějakou novinkou, je dodání sortimentu F profilu do některých modulů. A pokud neznáte naše F profily, tak jejich geometrie i průřezové charakteristiky můžete vlastně dohledat přímo v programu Profil Form Designer, tady v části dokumenty, kde jsou přístupy k jednotlivým katalogům a k manuálům, tak po kliknutí na F profily, tak se vám zobrazí právě průřezové charakteristiky a geometrie nově dodaných F profilů. Když si otevřu například modul výměny, kde jsme ty F profily dodali právě jak do stěnových a střešních výměn, tak po výpočtu dokážu právě používat. Tyhle vlastně F profily se používají zejména na ty stěny a pro navrhování fasád, takže já s nimi dokážu jednoduše nasimulovat právě nějaký okenní nebo lemování okenních otvorů nebo vratových otvorů a dokážu vlastně s nimi momentálně počítat. To v minulosti taky nešlo, tyhle fasádní profily jsme používali pouze v modelu fasády, ale nyní jsme je implementovali právě i do toho modulu výměn, takže uživatel dokáže vlastně nyní kompletně navrhnout fasádu, jak jednoduché sloupky, tak i výměny právě pomocí těchto fasádních F profilů. Dalším takovým vylepšením je nastavení výstupu. Já k tomu použiju právě modul výměny, kde po kliknutí na tlačítko nastavení má nyní uživatel, jak jsme si ukazovali, možnost zobrazit buď extrémní nebo podrobné reakce. To samé si může v nastavení tisku zobrazit rozhodující nebo podrobné kombinace
a v některých modulech má tady možnost buď zobrazit nebo nezobrazit naše schematické právě přípoje ve výstupu. Je to v situaci, kdy uživatel řeší přípoje samostatně nebo nějakým jiným způsobem, tak je nemusí v tom statickém výstupu mít a může si ji tady jednoduše ve výstupu schovat a nyní tam nebudou. Další takovou jako dá se říct novinkou, je nějaká práce s reportem už právě přímo v tomto okně, kde si uživatel může změnit jednoduše datum nebo přidat poznámku. To v minulosti šlo právě pouze přes část nastavení protokolu. Nyní všechny tyhle nastavení fungují právě i po tisku toho příslušného reportu. Tohle byla nějaká sumarizace těch veškerých novinek, které samozřejmě těch novinek je v programu na pozadí víc. Byly tam upravené některé návrhy, opravené některé chyby i funkčné, i funkcionalita toho programu, ale tohle byly vlastně takové nejzákladnější novinky v tom programu, takže možnost zadávání částečného spojitého zatížení a bodových a normálové síly v podlahovém nosníku, pak zobrazování reakcí ve výstupu v jednotlivých modulech a nakonec zadávání těch bodových zatížení do jednoho místa od veškerých zatěžovacích stavů. Já bych vám určitě ještě na závěr doporučil podívat se na naše webové stránky Vestalpin Profil Form, kde sekci Downloads nyní naleznete veškeré manuály a podklady, stáhnete si nejnovější verzi programu a nově tam máme vlastně přístup na Warehouse, Tekla Structures k nastavení profilu Mecek právě v Tekle. A ještě bych vám na závěr určitě doporučil podívat se na náš YouTube kanál, který má název Vestalpin Profil Form. Naleznete ho vlastně ve vyhledávání Vestalpin Profil Form. Máme tady seznam všech našich minulých webinářů a právě naučných vlastně videí, tutoriálu k jednotlivým vydaným verzím. Takže určitě bych se na to podíval. Tady naleznete veškeré důležité manuály a návody k tomu, jak pracovat s naším softwarem. Tak já vám děkuji za pozornost a těšíme se zase příště po vydání další verze programu Profil Form Designer, na které nyní pracujeme.